a skákat se bude. Budeme skákat s Danem Fajmonem. Dane, prosím tě, kdo to vůbec vymyslel, takovouhle věc? No, tuhle věc vymyslel Němec, Alexander Bock, kolem roku 2000. Od té doby se skáče v kuse v Čechách. Čemu je to vlastně dobrý, nebo co ho k tomu vedlo, to vymyslel? Těžko říct, co ho k tomu vedlo, no. Ale k čemu je to dobrý, to ti můžu říct. Je to vlastně náhrada za trampolínu. Na trampolíně se dají dělat salta, triky, prostě extrémní věci, ale člověk je vázaný na ty 2x2 metry, že jo. Kdežto tady na těch botách si můžu vskočit do parku, můžu do města, můžu kdekoliv skákat tyhle ty salta. Počkej, řekni mi to ještě jednou, říkáš salta, triky, to snad není možný, ne? Já jsem jednou na tom viděl Jirku Korna u nás v divadle, ale ten opravdu jenom tak jako ťapal. Tím se začíná, to si taky vyzkoušíme, ale pak, když člověk se nenechá odradit, anebo když má právě průpravu z trampolíny, tak opravdu během pár měsíců ty salta nejsou problém. Dobře, říkáš trampolína, salta, to znamená, je to i nějaká sportovní disciplína? Je. Jmenuje se to powerbocking, právě po tom vynálezci Alexandru Bockovi. Běháme na 100 metrů, na 400 metrů, skáčeme přes laťku, skáčeme do dálky, skáčeme trojskok, všechno. A hlavně se soutěží ve freestyle, to jsou právě ty triky a salta. V minutě prostě člověk musí ukázat co nejvíc triků. Chápu. Dá se nějakým způsobem spočítat, jakou třeba rychlostí se s tím dá běžet? Spočítat by to šlo, ale my jsme byli líní, tak jsme si to prostě změřili v obci na radaru a běželi jsme třicítkou. Třicítkou? Třicítkou. To vůbec nechci. Pak to zakopnutí je horší, ale to člověka motivuje zvedat ty nohy. Jaký zakopnutí? Když se povede, tak se zakopne. Já doufám, že se nepovede. Dane, kde to vlastně můžu pořídit? Stačí na internetu někde, na nějakým portálu podivným? No, zrovna ty skákací boty jsou výjimka, že u nich jsou specializovaný obchody právě spíš na internetu. Viděl jsem nějaký skákací boty v supermarketu, ale ta kvalita byla ne moc dobrá, jako na těch bych neskákal. A samozřejmě i na internetu se dají pořídit různý značky, takže je lepší pořídit to někde, kde jsou na to specializovaný, případně kde je možný si to vyzkoušet. Jsou mezi tím teda nějaký rozdíly? Předpokládám, že cenový jsou, ale kvalitativní. Cenový i kvalitativní. Právě u těch levnějších hrozí, že může třeba prasnout pružina, nebo to vázání se nedá nastavit na konkrétního člověka, kdežto u těch kvalitnějších se dá nastavit vázání přesně na šířku nohy. Někdo má nohy do O, někdo do X, to všechno se dá seštelovat. Kdežto když si koupím levnější, tak s tím neudělám nic a budu v tom prostě šmajdat. Tak, pojď mě do toho oblíknout. Jdem na to. To je hrůza. Nějaký základy mi aspoň k tomu řekneš? No já nevím, já myslím, že se to dá tak nějak přirozeně vymyslet, ale můžu. Jo takhle, že bys mi k tomu nic neřekl, to seš teda komik. Ne, řeknu. Základ, pravidlo číslo jedna je, že se na tom nedá stát na místě. Jo. Jakmile se zastavím, zmrznu, tak prostě spadnu někam. Takže pořád šlapu zelí, pořád jsem v pohybu, nikdy se už nesmím zastavit. Což asi nebude problém, že? Zatím mě pořád uklidňuješ, takže to jako není tak, problém. V podstatě je to o tom, že kam padám, tam dám nohu, takže se z toho nedá spadnout. Pravidlo číslo dva je zvedat kolena hodně vysoko. Protože každá noha má o 4 kila navíc, takže je potřeba, aby si mozek zvyknul, že prostě ty kolena se musí zvedat trošku výš. Kam padám? Poslední pravidlo, váha není ani na špičkách, ani na patách. Šlapu na to v podstatě celou plochou nohy, malinko víc patou, než jsem zvyklý. A na zbytek přijdem. Dobře, tak ty jsi mě mezi tím taky samozřejmě oblík, no, mám tady důležitý ochranný prostředky, to asi je taky povinnost. Tak. Takový jako inlineový. No, oni jsou trošku poškrábaný, ale to není z pádu, to je to, jak se to přenáší, jo. A je to dobrý vždycky mít kolena a dlaně, protože když už se spadne, tak se právě spadne na ty čtyři. Není čeho se bát, když se spadne, opravdu žádný zranění nehrozí, protože prosím, ta vejška není taková. Jasně, to je super. Tak jdeme na věc. Tak co, nejdřív nějakou zvedne. Obě ruce. Ty jsi srandista, ty. No. Tak a zvedáme nohy, rovný záda. Teď už jsme pořád v pohybu, už žádný zastavení, jo. Tak, no a to prostě je jasný talent, já myslím, že... Počkej, já si srandu, ne. Zvedáme kolena. Už jenom za prstí. Ne, počkej, ty jsi mě pustil. Výborně. Maminko. Jo, dobrý to je. No, jo, dobrý pohoda. Jasně, pohoda. To je fajn. Takže já bych doporučoval, přátelé, moc krát ti děkuju, Dané. No, rádo vypnu se stalo. Kameru. Vypni to. Já se bojím. Vypni to. Ne, dobrý to je. Ježíš, to je paráda. To je co? Z Neratovic 7 minut 20 vteřin. Jestli se vám to líbí, mrkněte na prima-living.cz, to je paráda, viď?